Poměrně nedávno jsem dělal recenzi na ZV1, podle mě nejlepší vlogovací kameru na trhu. Dneska se podíváme na jeho staršího bráchu, a to na ZV-E10. ZV-1, naprosto ideální vlogovací kamera. Zvládá úplně všechno, má 4K video, má 24-70 objektiv, se skvělou clonou, má otevírací 3-palcový displej, který se vyklápí, což je prostě ideální na vlogování. Má výtečný zabudovaný mikrofon, má výbornou vnitřní stabilizaci, zkrátka všechno, co potřebujete na content creation, jakožto malej nebo střední youtuber. Nicméně, pokud byste od kamery chtěli trošičku více, tak je tady pár věcí, které vám stejně jako mě chyběly. Což je třeba absence většího snímače nebo vyměnitelných objektivů, nebo o trochu větší baterky. Zkrátka takový ty základy, co potřebujete, abyste se svojí kamerou udělali trošičku více. No a proto na scénu přichází ZV-E10, která už na první pohled vychází z 6000 řady Alpha kamer. Má stejné tělo, má stejnou baterii, má velký snímač, má vyměnitelné objektivy, zkrátka všechno, co potřebujete pro lepší vytváření obsahu. Je tady ale spousta věcí, které se nemění, jsou zachovalé stejné funkce, stejné rozlišení videa. Je tady ale jedna zásadní věc, která se oproti ZV-E10 nemění, a to je uživatelská přívětivost. Pokud si totiž vzpomínáte, tak ZV-E1 měla spoustu takových těch uživatelských módů, které pomáhaly základním videomakerům v tom, čemu nerozuměli. Jako je například rozostřený pozadí, kdy nemuseli vědět, co to znamená clona, aniž by přišli o ten krásný bokeh za sebou. Stejně tak má ZV-E1 třeba mód priority produktu. Když třeba děláte unboxing a chcete něco ukázat, tak nemusíte dávat ruku za produkt, ale prostě stačí ukázat produkt, ta kamera pozná, že ho ukazujete, a zaostří na něj. Nemusíte dělat žádný šaškárny okolo. Až například po příslušenství, jako byla bezdrátová trojnožka nebo bezdrátový mikrofon a tak dále, tak to všechno si můžete zakoupit nebo zakoupit spolu v bundlu se ZV-E10. ZV-E10 má větší senzor, má APS-C versus jeden palec u ZV-E1, což dává výhody v noci, budete mít lepší low light, více detailů na fotkách, je tady větší rozlišení, lepší dynamický rozsah, větší ISO maximální, 102 000 versus nějakých 25 000. Mají sice rozdílný procesor, ale ta rychlost vnitřního systému a ostření je hodně podobná. Konstrukce je u ZV-E10 mnohem větší, o dost větší než u ZV-E1, když se na to podíváte. Ta jednička se vám jde do kapsy, ta desítka už si úplně nemyslím. Ta ZV-E10 vychází z 6000 řady alfiček, což ale znamená, že máte krásný grip na zachycení, a to taky znamená mnohem větší baterii, kterou měly 6000 alfičky, respektive mají. To jsou tuším FV50, přesně tak. A ta dává ZV-E10 až dvojnásobek na výdrž, což znamená nějaký 2 hodiny versus 1 hodina. To je naprosto skvělý. No a možná už jste si stihli všimnout, ale ZV-E10 má vyměnitelné objektivy. Má klasický soňácký E-mount, což znamená, že na to dáte jakýkoliv objektiv. Pokud je fullframeový, tak se násobí krát 1,5, klasický poměr mezi APS-C a fullframem, ale pořád to znamená úžasnou variabilitu. ZV-E1 má 24-70 s tlonou 1.8 až 2.8, což je skvělý univerzální objektiv. Mohl by být trošičku širší, ale je to naprosto super. Zvládne to většinu toho, co vy potřebujete. Ale já třeba teďka nedávno kupoval malýho pavouka, malou skákavku, a chtěl jsem mít z toho vyfocený hezký makro. Tak jsem vzal 90 makro, co tady máme, vzal jsem si ho domů a vyfotil jsem krásný makro. Nebo tady máme obrovský teleobjektiv, nějakých 240 na 400 mm a fotil jsem s tím noční oblohu. Zkrátka ta variabilita toho, že můžete vyměnit objektivy, je super, je na místě, hlavně pokud chcete s tímhle tím dělat něco více, než jenom vlogovat. Tohle je totiž kamera, kterou bych zvládl použít třeba k A7 III, kterou používáme jako Bčková kamera, jako ta sekundární na přepínání mezi různýma pohledama. Je to opravdu skvělá kvalita, má to i stejný styly, i profily, různý S-logy a tak dále, stejně jako ta ZV-E1, ale pokud máte vyměnitelné objektivy, tak se s tím dá dělat mnohem více. Jestli je něco, v čem vítězí ZV-E1 nad desítkou, tak je to v tom, že má vnitřní stabilizaci, má ji výtečnou. ZV-E10 nemá žádnou. Má takovou tu digitální, takovou tu aktivní digital steady shot nebo něco podobného, ale to je prostě digitální stabilizace, která vám žere kus obrazu, kropuje. Sice ten krop je pouze 1,1x, což je škoda, protože to je jedna z mála věcí, která mi na této kameře chybí, jinak by byla perfektní. Plus navíc ZV-E1 umí mnohem lepší slow motion, ale 120 frameů umí obě dvě kamery, takže to mě nechává poměrně chladným. Jinak všechny ty vlogovací funkce, vyklápěcí displej, výtečný audio, možnost streamovat přes USBčko,
priorita produktu, rozmazaný pozadí a tak dále, to umí obě dvě kamery, takže obě dvě můžete používat na to samé, nicméně každá je podle mě určená na něco trošičku jiného. Z1 bych si vzal třeba na výlet nebo ji použil jako streamovací webkameru nebo jako vlogovací kamerku, taky ten základ pro YouTube, ale Z10 už bych si vzal třeba na lepší focení, třeba na focení portrétů v ateliéru, nebo bych ji použil jako druhou sekundární kameru k naší hlavní kameře. Zkrátka nebál bych se s ní už natáčet a fotit nějaké serióznější projekty. Je to taková dospělejší kamera, zvláště díky tomu, že má vyměnitelné objektivy a větší baterku. Zkrátka jednoduše pro mě je naprosto ideální. Vzal jsem ji dokonce na dovolenou na Kapverdské ostrovy. Bylo to senzační, čekal jsem, že se třeba zadře e-mount, že bude trošičku chroupat někde písek a podobně, ale zvládla všechno na jedničku a vy se teďka můžete podívat na malou ukázku. Je to taková vtipná situace, protože obě dvě kamery jsou si nesmírně podobné. Obě dvě mají podobnou cenu, pokud zvážíme teda, že za tělo dáte 20 000 a za tuhletu dáte i s objektivem zabudovaným taky 20 000 plus minus. Tak Z1 má podle mě trošičku jiný určení než Z10, která už je taková profesionálnější. Z1 bych si nechal třeba doma na výlety a tak dále. A musím říct, že jsem se zamiloval do obou, nicméně Z10 se mi zalíbila trošičku více. To by bylo ode mě pro dnešek všechno, nezapomeňte na like, odběr, zvoneček, znáte to, mějte se krásně a zase příště. Zatím, čau.